Krásný den, srdečně vás vítám u našeho dalšího rozhovoru v Kongresu pro rodiče, dneska s Honzou Vávrou. Moje jméno je Lucie Harnošová a obrovsky se těším na tento rozhovor a doufám, že si celý kongres moc užíváte. Honzo, když krátce představím, a Honzi, klidně mě pak ještě doplň, tak Honza má dva syny, i se svojí ženou Alenou pořádají nádherné online kurzy pro rodiče i různé další aktivity. Založil a vede Gordon Institute, kde předává kurzy výchovy bez poražených a školy bez poražených v Česku a na Slovensku. A také je to už dlouholetý terapeut. Tak to je Honza. Honza Vávra. Co by si k sobě ještě doplnil? No, teďka ještě dělám podcast Rodičovská posilovna, tam dělám rozhovory s různýma, zatím to byly většinou dětští psychoterapeuti, psychologové nebo rodinní nebo nějakým takovým způsobem pároví, tak a teďka to budu rozšiřovat, že tam budu mít něco o digitálním zdraví a s lidma, který jsou v něčem odborníci a můžu něco říct rodičům. A tak dále, no. Psychoterapii teď hodně dělám právě individuální s lidma. Myslím, že si to docela vystihla. A dětem je teďka synovi staršímu 12 a mladšímu 9, takže už jsou trošku v takovém věku, kdy se víc osamostatňují. Už nejsme takový. Já hodně pracuji s rodičema, který mají hodně malé děti, takže teď vidím už, jak už je to jiný něčím. Jo, a to dnešní téma, který chceš tady přinést a který je hodně řešený, je, co když se s našimi rodiči, to znamená prarodiče, nezhodneme, co když máme prostě jiný úhly pohledu na výchovu a třeba i diametrálně odlišné a narušuje nám to nějakým způsobem vztahy, anebo právě nechceme, aby nám to ty vztahy narušovalo, na co se tam máme dívat teda. Takže Honzi, když začneme tady hnedka tímto tématem, proč si myslíš, že je to tak častý, že skoro každý rodiče toto řeší, že mají potíže nějaké komunikační a nezhody s oběma prarodiči, nebo aspoň s tou jednou stranou, že tam prostě to nějak nefunguje tím, jak se narodí děti. No, mně právě přijde zajímavý se na to podívat z takového širšího pohledu ještě, že je to prostě nějakým způsobem růstová nebo vývojová další fáze. Já se stávám rodičem, mám děti a najednou ty mý rodiče, když mluvíme o tomhle vztahu, by měli nějakým způsobem přejít do toho, že už teda jsem jako dospělej, už nejsem jenom teda dospělej, už jsem jako taky rodič a nějakým způsobem jsem se posunul zase do další vývojové fáze a často ono to je tak, že už tady v tom se to nedaří už jako dlouhodobě, že to dospívání třeba nebylo snadný, nebo někdy, když je to dítě, mu byl 2-3 roky a začneme projevovat tu vlastní osobnost, že ty rodiče nějakým způsobem třeba to bylo pro ně náročný nás uznat v té další vývojové fázi. Abych v tom viděl hodně tady to, že to se tam často děje, že jakoby nějaká důvěra vzájemná vůči té další životní etapě. A teďka tam asi se to začne komplikovat, že máme ty jako z pohledu dětí, tak tam mají nashromážděno spoustu věcí, které zažili s těma svýma rodičema a tím, že mají vlastní dítě, tak já to beru tak, že nějakým způsobem se začne spouštět i ta, vědecky se tomu říká implicitní paměť, ale jsou to nějaká ta doba, kdy jsme ještě neměli jazyk, neměli jsme vzpomínky, nicméně máme to uložené v těle, co jsme zažívali jako miminko, co jsme zažívali ve 2 letech. Často si to vlastně vědomě nepamatujeme, ale v tom, když máme vlastní děti, tak si začneme to, jak rostou, tak procházet nějakým způsobem s nima ty stejné věci a naráží to právě na to, jak to proběhlo tehdy, když jsme byli malí s našima rodičema. Někdy se o to můžeme opřít a někdy naopak tam máme nějakou ránu, která se tím obnaží a může to vyvolávat právě nějaký jako komplikace v tom vztahu k těm rodičům, jako proč to tak vlastně bylo, proč oni to nezvládli, co se tam stalo za zranění. A to je na té straně těch teda jakoby dětí, nebo dětí, kteří jsou teď rodiče. A u těch prarodičů je tam zase nějaká důvěra, on to zvládne, pak je tam samozřejmě možná nějaká míra, kdo jak je flexibilní, jestli je schopný uznat, že třeba dnešní doba je jiná. Teďka ty jakoby mladí rodiče se začnou načítat spoustu nových informací, které ty naši rodiče třeba v té době vůbec ani neměli k dispozici a začnou jim říkat, hele, ale to se má dělat takhle a jako někdy tam začne být, jaký to mohl to taky dělat takhle, ale oni to vůbec vlastně nevěděli. Takže tam začne ještě tenhle tlak. Někdo se toho hodně jako chytí, že to chce celý jako dělat jinak a opravit.
A tím pádem se dostává do takové, se to může dostat do takové pozice nějakého boje, třeba za tu nějakou novou pravdu, ale samozřejmě hrozně záleží na to, jak to dokáže ty rodiče, prarodiče teďka už, jako přijmout a říct třeba OK, tak možná jsem to neuměl dělat líp, chápu tě, že tě to třeba teďka bys to rád dělal jinak a možná já třeba už se taky nedokážu tolik změnit, jako dokážu to vidět ne jako, že to je útok osobní, ale že se taky někam vyvíjíme. A tam to může být dost důležitý, jak se pak o tom komunikuje, jakým způsobem, kdo s tím pracuje konkrétně. No. No, tak když se, ano, když se teda podíváme na ty, já věřím, že nás teďka poslouchá i mnoho babiček, možná dokonce i dědečku, ale babičky jsem si téměř jistá, že ano, protože v té mé komunitě jsou ženy, které jsou už babičky, takže věřím, že poslouchají taky a že rozhovor bude taky inspirovat. Ale když se zaměříme teda na nás jako rodiče, na to naše nastavení, protože jejich nastavení to my prostě nezměníme. Ale co je teda to naše, co změní můžeme, kde to můžeme nějak ovlivnit, co můžeme v sobě nějakým způsobem si hezky pravdivě nahlídnout a třeba se nově učit teda tady v této situaci, která je pro všechny nová. Jasně, no, to je hluboká otázka. Myslím si, že ono to má teda několik rovin, pak ještě je ta komunikační, taky jakým způsobem jdeme a komunikujeme o tom a jestli teda hledáme nějakýho viníka nebo hledáme nějaké řešení, jak moc se zaměřujeme na tu konkrétní ochranu. Teď se o tom jako těžko mluví obecně, protože vždycky tam jsou ty konkrétní lidi, že asi bude velký rozdíl, když někdo bude mít tatínka nebo maminku jako alkoholika, kde se opravdu bojí nějakým způsobem toho vlivu, kde to bude jenom o nějaký třeba přísnosti versus respektu, kde to bude jako o nějak, jo, jako kde jsou opravdu nějaký až nebezpečí. Myslím si, že co se ale děje rozhodně teda na úrovni nás, takže jako v každé fázi, kdy procházíme něčím náročným, tak vlastně první zdroj pro nás buď byly, a, nebo buď jsou, anebo v tom prostě nějakým způsobem někdy selhali ty rodiče, že prostě chceme podporu od nich. Takže vlastně chceme, aby nás nějak podpořili. Na druhou stranu právě těma zkušenostma s nima si někdy už blokujeme to, že si říkáme, oni nás ale nepodpoří, já už jsem to s nima zažil tehdy a tehdy. A zase my... Ale vlastně jako je tam nějaká dusy pro to, ale už tam je nějaká nedůvěra nebo možná zablokovaná důvěra, jakože oni mi to stejně nedají. Nebo mi budou nabízet materiální pomoc, ale já bych potřeboval tu emocionální. Nebo mi budou nabízet emocionální, já bych potřeboval tu materiální. A je tam nějaký jako, že oni jsou nějaký zdroj a někdy si ty lidi nabíhají do toho, že pořád tam jako za nima jdou a oni je jakoby zklamou. Pořád si nabíhají do stejného zklamání. I když si představíme toho alkoholika, který třeba, to je takový jako vyhrocený příklad, nicméně není zase tak řídkej. A já vlastně bych potřeboval pomoc a teď ten rodič na mě navaluje ještě jako svý problémy, řekněme třeba. Takže když já za ním půjdu, hele, pohlídej mi děti nebo něco takového, tak přijde naopak, ježiš, já mám takovýhle problémy a to ty nevíš. Jakože vlastně nedostanu tu podporu, ale dostanu ještě třeba ty by ses mohl postarat o mě, což je docela velká zátěž ve chvíli, kdy já se musím starat třeba o sebe a o svoji rodinu. Já teď jenom to jako popisuju. Takže vlastně každý touží potom je, aby ty rodiče, je tam nějaký přírodní očekávání, že rodiče jsou tady proto, aby podporovali děti, takže vlastně čekáme, že by nás mohli v těch náročných chvílích nějak podpořit. A teď to různě selhává. A každý na to samozřejmě pak reaguje jinak, ale já jsem vysledoval třeba spíš v té terapeutické práci, že vlastně nějak lidi, a říkal to jeden vlastně lektor učitelů valdorské pedagogiky ze školky, že vlastně děti pořád jako přicházejí s takovým naivním očekáváním, že tam bude ten ideální rodič a že právě to pomáhá udržovat ten vztah. Takže, ale někdy to vede jako k velkým zklamáním, že já postýdu za někým a říkám mu, hele, já mám radost tady z toho a on mi řekne třeba, je úzkostný a řekne, Ježíš Maria, co když se stane tohle? A já řeknu, Ježíš Maria, proč mě to kazíš? Ale vlastně vím, že tahle reakce je velmi pravděpodobná. Nicméně znovu a znovu stále si nabíhám do té situace, kdy se jdu jako pochlubit a oni mě nějak srazejí. Nebo mi tam dají nějaký strach. A to se děje hodně jako samozřejmě s tím rodičovstvím, který je jako stresující, náročný a tu podporu by tam každý trošku jako chtěl a trošku už si ani třeba nepřipouští, že by to chtěl. A je to vlastně velmi, velmi složitá situace, kde se spouštějí tyhle vzorce. Takže co můžeme dělat my? Tak první je, myslím, dobrý si tohleto uvědomit, že
jakoby já tam vlastně bych rád tu podporu, ale že jestli ty mý rodiče opravdu dokážou být ten zdroj, jestli to nebude jenom další zklamání. A prevence je se před tím zklamáním někdy chránit, prostě nenabíhat si pořád, když teda získám novou práci, nepůjdu první za mámou se pochlubit, když mi řekne, a co když tě tam zavřou, nebo já nevím. Jo, jako když už mám tuhle zkušenost, že vždycky něco takového přišlo. Půjdu to radši, najdu si kamaráda nebo kamarádku, která mě řekne, jo, to je super a to bude skvělý. A vlastně půjdu si tam pro tuhle reakci a u těch rodičů už budu jako míň toužit potom, aby přišlo to konkrétní, protože si hledám i svý zdroje. To je možná ta první odpověď, že pokud ten zdroj nějak dlouhodobě nefunguje a my máme pořád vizi nějakého ideálu a ideální rodiny, což je hrozně frustrující, protože kdo ji vlastně má? Každý tam má nějaký ty temný, tu temnou minulost, nebo to, jak by to chtěl ideálně, ono to tak není. Tak vlastně jakoby si začít uznávat, ne, ten ideál je ideál, byl by to krásný, ale já ho prostě v tom životě úplně nemám a musím pracovat s tím, co je. Takže tady mi můžou pomoct, tady ty zdroje si zkusím sehnat někde jinde, když tam nejsou. A nebudu pořád chodit jako pomožte mi, když mi nepomůžou. Jo, jako takový ten, tenhle ten model. Pak druhý možná je že my někdy bychom pak ty rodiče chtěli teda předělávat a vychovávat, což z toho jako vychází. Aby teda, já už teď vím ty informace, já jsem třeba studoval tu psychoterapii, tak jsem to v tomhle měl vždycky takový, jako, že bych jim to chtěl všecko jako říct a dělejte to teď takhle, protože takhle je to správně. Ale tam právě jde o to, že tam se otočejí ty role, že rodiče zase jsou tady proto, aby jako vychovávali nás, mají dojem. A když je děti začnou vychovávat, tak se tomu většinou brání. Mají pocit, že to znamená, že jsou špatný a jdou do nějakého proti obraného toho. Takže vlastně možná si říct, moje úloha není se o ně starat, ani jako vychovávat. Můžu jim pomoct, když oni teda se dostanou do nějakých, jsou nemocný, nebo dostanou se do nějakých problémů, ale neměl bych se stavět já, že jsem jejich rodič. Někdy to totiž rodiče takhle jako vytvářejí, že po dětech jako chtějí trochu, aby se starali oni o ně a tím je zatěžují. Ale někdy ty děti si to sami na sebe takhle začnou brát, protože si říkají, bylo by to vlastně lepší, abych to mohl jako tím změnit. Zajistit si pro sebe to, co potřebuju. Ale tahle cesta většinou selhává, protože tam vznikne ten dojem, ty mě kritizuješ, ty mě nepřijímáš. Vlastně když si vezmeme, že každý dítě by chtělo slyšet, miluju tě takovej, jaký seš od toho rodiče, takový ideál. A rodič by zase chtěl slyšet, byl jsi pro mě takový rodič, jakýho jsem chtěl, nebo něco takového, nebo miluju tě, i když jsi udělal chyby. A když mu já začnu ty chyby, nebo něco jako změň to a buď jinej a já ti pomůžu a já tě vyléčím, tak najednou ho to vlastně zahambuje a nějakým způsobem od nás to přijímá těžko. Takže tam se lidi často nabíhají do těchto pár modelů, kde mně přijde, že první je se zamyslet nad tím opravdu, hele, já teďka mám dost důležitou úlohu a pokud mě tam něco zatěžuje, tak bych se spíš měl chránit, než aktivně to chtít jako opravit nebo něco takového. A pracovat spíš teda na sobě a dávat to do toho toku, jako budu to budovat s tím svým novým partnerem, s těma dětma, aby ty vztahy byly lepší a nebudu to opravovat v té minulosti, jakoby v té původní rodině. Jenom třeba v hlavě, ale v té realitě se budu zaměřovat na tu budoucnost a na tu přítomnost. Mně se tam hodně líbí i ta fáze toho, že to teda přijmu, že to tak třeba nebylo, nebo že to není ten ideál, že to nebyl ideál, který jsem vlastně chtěla a ani teď to není ideál. Je tam jako nějaký smíření s tím a zároveň může s tím být nějaký pocit jako té ztráty, nějaké jako lítosti, frustrace z toho, že to takhle není. A že by tam mohla být klidně nějaká část toho, jako si to fakt odtruchlit prostě. Dovolit z toho být smutný. Jestli tady k tomu to ještě nám něco řekneš. Jestli ti to navazuje na to, co jsi říkal. Ale je to takový moment, který jasně, to přijetí samo o sobě taky poměrně těžký k tomu dojít. Ale třeba právě ta fáze toho odtruchlení toho nám může pomoci k tomu, abychom to přijali. Jo, tam se někdy lidi podle mě zaciklej. Protože je to těžký, že když teda mám ten svůj příběh nějakým způsobem pochopit, což se teď ukazuje. I jako, že to je opravdu vědecky potvrzený zpracování traumatu nebo jako, že vyléčení je tím, že já o tom můžu mluvit, já si na to vzpomenu, já tu bolest nějakým způsobem nebudu mít někde skrytou, což ale vyvolává často vztek a hledání toho viníka. Může za to ona, že tehdy mě, já nevím co,
nekojila, něco dělala, ta máma špatně nechávala mě vyřvat, já nevím, a teď já mám z tohoto trauma vývojový nějakým způsobem. A teď tam vznikne nejdřív třeba hněv a vztek a první by bylo jít to tomu člověku nějakým způsobem dát sežrat nebo napálit, že v té fázi toho vzteku. Pak je tam ale ta touha to dohnat, která je nereálná. I kdy, jako mě napadá, já to asi nevím, jako nějaký příklad konkrétně, ale z terapie spousta případů, kdy ty lidi vlastně trošku furt toužili, že by ty rodiče jim mohli dát to, co jim nedali třeba, když byli batole nebo nenosili je v tom šátku a ten kontakt tam moc nebyl, takže by to ještě nějak s nima šlo dohnat. A to je většinou právě ta utopie. Ono to nejde dohnat, ono už nikdy nám nebude 12 měsíců, aby jsme zažili přesně to, co jsme tehdy potřebovali. A když si na to teďka budeme nějak hrát, budeme k ním chodit, ať nás živějí, nebo cokoliv, nebo ať s náma tráví teď strašně moc času, když ho s náma netrávili tehdy. Většinou tam bude nějaká pořád frustrace, že to stejně není to ono, protože už to nejde dohnat v tom čase. Takže s obou stran tam asi musí proběhnout ideálně, jako ono už to prostě nejde vlastně dohnat tak jako v té přímé podobě. Můžeme jenom něco trochu dosytit třeba, jo, jako dá se něco asi trochu dohnat, ale ne už úplně. A tohle přijmout a vlastně tam je to truchlení, který truchlení je někdy lehčí, když už někdo nežije, že? Protože už víme, že to skončilo a že se to nenaplnilo. Když je tam ten člověk, který by ještě jako mohl teda, když furt máme tu představu, ona by ta máma mohla jednou mě obejmout a říct mě to. A ono to pak ale třeba proběhne a my řekneme, no, asi ještě něco jiného, nebylo to úplně správně, nebo ještě by to chtělo něco nějak silněji, nebo víckrát, nebo něco. Ale ono to právě je proto, že jsme to nedostali už tehdy v té minulosti a teď už tam úplně zpátky nemůžeme. Jde to třeba spíš zažít třeba ve vztahu k těm současným dětem, než zpátky. A teď jsme trošku jako opuštěný, že s mýma dětma to dělám, ale mě to nikdo nedal. Tak jim trošku můžu závidět třeba těm dětem. Já je objímám, mě nikdo neobjímal, tak jsem takový to. Tak teoreticky třeba ten partner může být nějakým způsobem lepší zdroj v tu chvíli třeba toho objímání nebo něco. Nebo opakovat si to ještě aspoň v tom, a to zase, tam někdy pak narážíme na další velký téma, že jsme si vybrali zase podobného partnera, nebo že tam je nějaký velký výzkum, že se lidi vyhledávají lidi podobný svým rodičům nebo v něčem polaritní a že tam zase vzniká něco podobného. Ale třeba potenciál nějaký párový terapie a opravit to s tím aktuálním partnerem je mnohem větší, než učit tomu dohánět to někde v minulosti, řekněme třeba. Takže tam je tady to jako upínání se na ty zdroje a to truchlení, jako přijmout, ono to vlastně, já jsem o to trochu přišel. Jako když někdo je z dětského domova, já jsem tu rodinu prostě nepoznal a je to těžký. Tak já jsem třeba nepoznal tenhle aspekt. Asi už ho jako nepoznám. Pak jsou samozřejmě nějaký terapeutický metody, které já jsem třeba používal, když si to můžu zažívat aspoň třeba v imaginacích. A tam pak právě říkám, že někdy nastává ten těžký problém, že někdo to jako zažije, jak by to bylo správně a zase bude mít tu tendenci říct, proč to tak nebylo, jako jít do té lítosti. Takže tam je zase hrozně důležitý, aby to bylo dosycující, že třeba ta imaginace mi může pomoct si zažít, jak to má být správně. Ale nehledal jsem pak dál toho viníka. Prostě každý má nějakou tu... A je lepší hledat ty zdroje, než toho viníka. Tak jak si to můžu dosytit teďka? Zklamává, když se furt upínám tam, že tam to nějak mělo být, nebo to by mi to ještě mohlo dohnat. Možná už ne. A je něco teďka, co mi to může jako... Protože často, když vidíme pořád ty minulý zranění, tak nevidíme ty příležitosti, které nám nastávají teď. Jako... Už nám něco teď zase utíká, co pak budeme litovat, že jsme to neudělali. Mám takový dojem. Jo, asi jo. To je ta odpověď. A jako truchlení tam patří, ale říkám, hůř se dělá s lidma, který jako žijou, jako víc líp odpustíte alkoholikovi, který už jako se upil, než tomu, který tam leží na schodech a je vám ho líto a zároveň nevíte, co s ním. No, jako, je to tak prostě, no. A to je těžký. Tak asi si získá podporu. Jo. Nechtít to nic celý sám. Pokud budu mít fakt třeba nemocnýho někoho, tak hledat pro sebe nějakého terapeuta, někoho, kdo se mnou bude mě podporovat, a vzít to jako já potřebuji pomoct sobě. Protože já mám těžkou situaci, že teď to... A pak teprve tomu druhému můžu třeba nějak pomoct, ale kde zase se s ním neutopím.
Jo, to si už jako zaznělo tady toho spoustu, toto si hodně říkal už z začátku v rámci toho, že tam nepřibíráme za ně vlastně tu zodpovědnost, že nejdeme do té role toho rodiče najednou těch našich rodičů. Mě ještě napadá, nebo přichází mi úplně taková konkrétní situace, když teďka jsme to vzali tak víc všeobecně, a co nejčastěji vidím u rodičů, kteří třeba právě mají nějak nastaveno kontaktní rodičovství, začaly nosit svoje děti, spí společně v posteli, třeba bezplenkujou, látkujou a tak dál. A teď to jako nějakým způsobem to miminko je prvně s těmi rodiči tak přirozeně, ale jak to dítě roste, tak už může klidně být i s těmi prarodiči. Ale tom je právě ten háček, že rodiče potom nechtějí, aby se jim ale těm jako jejich dětem stalo něco takového, co se stalo třeba jim, a nechtějí potom ty děti nějakým způsobem podporovat v tom vztahu, jasně. Protože třeba tam mají i jiné náhledy na výchovu a prostě to dělají jinak a já nechci, aby to takhle dělali. Takže to je úplně taková nejčastější, myslím, jako ten taky všeobecně popsaný, jo, ale takový, když bychom šli do konkrétních, tak my doma nejíme cukr a když jsou tady jako u prarodičů, tak ti to vůbec nehlídají, už jsem jim to tolikrát říkala, aby nedávali těm našim dětem cukr a pak se nám vrátí domů úplně vyřízený z toho, že tam měli 4 sladkosti za jedno odpoledne. Tak jak takovýhle situace a nějaký nezhody řešit i v základě tady toho, co jsi už řekl, že už vlastně to tam máme položený nějak, ten obraz celkový se rozbalil a teď jdeme do té konkrétní situace. Příklad, a myslím si, že já to hodně pozoruju, hodně jako to dělá různý věci v těch příbězích. A teďka právě jde o to, no, jestli jako kdy už to přeroste tu míru, že ano, malí děti já mám relativně pod kontrolou a můžu jim dávat nějakou stravu, můžu jim dávat, nevím, barefootové boty, můžu se na posteli, nemusím na ně křičet, můžu se to skvěle naučit s nima komunikovat, ale oni pak postupně půjdou do toho světa, kde to nebude takhle. A může tam být nějaká představa, že já to dělám ideálně, jako to je zase jako hezká představa, ale třeba já jsem dělal rozhovor s panem Pétem a on to nazývá, že to je narcistní představa, jakože já jsem dokonalej a já tomu dítěti dám to nejlepší. A ono se vlastně víc ukazuje, že to dítě získá to nejlepší, když má více rozdrojů. Já jsem teďka poslouchal, a tam to bylo úplně jako pojmenovaný, poslouchal jsem knížku, to teď vyšla jednoho jako tibetského lámy vzpomínky na jeho život. A on tam říká, že vyrůstal v té tibetské vesnici. A když máma měla blbou náladu, tak vždycky tam byl nějaký dospělej, který mě jako na mě tu náladu měl, že vlastně my často jsme fakt už pak jediný. Pak jako my jsme v nějakém stavu a nejsou tam ty jiný lidi. A o tohle se připravíme, když jako kvůli nějakým věcem s nima ten kontakt jako přerušíme úplně. Takže já kdybych to řekl víc konkrétně, tak vždycky je o co jde. Jestli je jako škodlivější připravit je o ty vztahy, než že budou jíst cukr. To je asi ta otázka. Co je víc škodlivý? Jestli cukr je teda tak strašně škodlivý. Já si třeba myslím, že ty vztahy jsou, a vychází to v těch různých výzkumech, vlastně důležitější, a to spektrum těch vztahů. A že nakonec ta důvěra zase v to dítě, že ono si z těch vztahů vezme to dobrý, že když teda děda na něj zařve občas, že mu věřím, že jasně, jde o to, kolik mu je, jak moc je to intenzivní, ale že mi to pak třeba řekne, probereme to a neudělám to, jako už tam nebudeš jezdit, ale prostě zpracujem tu zkušenost a on řekne, no ale mám dědu stejně rád, ono zase se s ním dobře chodí na ty ryby, nebo já nevím, a mně se to hrozně líbí a děda je super, ale vlastně jako zpracujem tu náročnou, to, a kdy už je to trauma, že jo, opravdu, když to bude teda ten alkoholik, který by ho tam někde nechal a šel do hospody, tak ho musím chránit. Když mu dá jako bonbony, je to taková, jo, a jestli jako zase to nenarušuje moji sebedůvěru, že já ho teda třeba držím, v něčem ho izoluju, vlastně jako, že tady v tom světě to může fungovat, ale jakmile se s tím někde setká, to je taková ta šípková růženka, že jo, ať ten cukr nikde nepotká, ale já nemůžu odstranit z celého světa cukr. Jo, a teďka jasně, tak když ta babička s dědou, a teď je tam těžký, já jsem tohle přesně zažíval, jsem s nima dělal nějaký domluvy a teď jsem odjel a oni ještě řekli třeba, no tak to neříkejte tátovi. On se pak, jo, a jako znám to teda, není to vůbec, tak jsem si říkal, ale to je horší, oni ještě potom jsou z toho tak ve stresu, že třeba lžou, nebo, a vlastně oni nějak neumějí to změnit, ale, a
chtějí to tak. A teď jako mi to třeba i odkejvou, ale nějakým způsobem to nejsou schopný fakt dělat. A tak jsem si řekl, no tak možná je taky důležitá ta míra, že, a teď z toho třeba jako vlastně do nějaký míry těžím, když jsou větší, že oni tam pořád rádi jedou, protože tam mají některý takový ty hříchy, můžou dělat víc než doma. A my jsme rádi, že můžeme se ženou někam a máme, a oni tam jsou rádi, i když už třeba by jiný děti v těch 12 už třeba řekli, babička, na mě to nebaví. Ale právě najednou vidím zase i tu opačnou výhodu, jako jejich rozmazlování mají děti třeba. A je to vždycky ta vztahová záležitost, že kdy je to důležitější než ty vztahy a kdy já si myslím, že to vím tak dobře, což někdy se přeceňujeme, že víme, co je správně a že to dítě budeme jako chránit, ale já si myslím, že stejně neunikneme tomu momentu, kdy půjde do toho světa a bude ty věci nějakým způsobem, můžeme to oddalovat, ale nemůžeme tomu asi úplně zabránit, aniž bychom ho zničili, aby si pak dělal vlastní zkušenost. A tady to, myslím, začíná a často ty rodiče, prarodiče jsou ty první nositelé. A když teda řeknu, tak jsem mluvil o zpracování svého příběhu a myslím si, že když teda já dobře se jsem schopnej dotknout toho, proč vlastně si vytvářím třeba to, že to chci úplně jinak než s nima, co to dělalo se mnou a zpracuju si, jako, že oni mě fackovali a mě to jako bolelo a mám z toho nějaký to trauma, takže vlastně víc jsem, jakože se to tím je větší potenciál to opravit, než když jenom budu zamezovat tomu, aby k tomu nikdy náhodou nemohlo dojít. Já nevím, je to prostě, říkám, je to hrozně těžký, jaká je ta míra, jo, co ty rodiče dělají. Může to být opravdu nebezpečný, tak je dobrý, aby to byla asistovaný kontakt, že tam jsem vždycky taky a může to být takový, že jo, tak prostě nepřečetli mu před spaním pohádku, ale dali to nějak. No, tak hold, prostě když tam bude jednou, je tam jako ta míra, no, že když tam bude jednou za měsíc, tak asi z toho nebude vývojově poškozený. Když teda ta babička ale bude jako mě nahrazovat, já nevím, partnera, nebo prostě bude opravdu budu na ní závislý, že chodí, že oba musí být v práci a ona ho hlídá každý odpoledne, tak je asi pravda, že na něj pak bude mít mnohem větší vliv a pokud já chci předat nějaký výchovný postupy, tak asi nemůžu chtít po ní, aby je suplovala, když s nima nesouhlasí. Ale je otázka, co teda dělat, když ona to prostě nebude dělat tak, jak já si představuju, ale jsem na ní do nějaký míry závislý. Tak pak třeba teda se můžu osvobodit, že budu hledat jiný zdroje zase, abych na ní závislý nebyl. A nebude mě to tolik štvát, nebudu jí tolik kibicovat, prostě přijde hlídat jednou za čas. A zajistím si nějakou radši třeba placenou školku, když teda musím pracovat, pokud to je možný, kde třeba ty postupy mají lepší. A nebudu teda si říkat, babička je rodina, tak je to nějakým způsobem lepší. A nebo si teda udělám víc času, abych tam mohl být já a neříkal, dělej to za mě, ale dělej to přesně tak, jak já si představuji. Protože si taky všímám, že se někdy děje, že lidi si na to sami udělat čas nechtějí, ale vyžadují po někom, aby to dělal tak, jak oni si myslí, že to je správně. Hle, super. Já myslím teda, že mnozí to teďka úplně nechtěli takhle slyšet. Že ono je přece jenom jednodušší říct, jo, tak oni za to můžou a tak jim to dál budeme vysvětlovat, ale myslím si, že to tady prostě dál jasně ukázáno prvně v tím, jako kde se máme zorientovat, pak na tom konkrétním a samozřejmě, že já jenom navážu, dneska na to nemáme prostor, ale jenom navážu na to, že to tvoje stěžení téma, jak jsem tě i uváděla, výchovu bez poražených, že tady prostě učíš, předáváš dál, učíš další lektory, tak to je potom ta komunikace, kterou se samozřejmě dá potom jako navázat z té praxi na strašně moc věcí, které jsme tady naťukli a které opravdu tou dobrou, respektující komunikací můžeme pak vyřešit i situace, které se nám zdají neřešitelné. Ale je tam jako zásadní si nejdříve fakt rozbalit ty svoje karty, jak jste řekl na začátku nebo v té první části. No. Tam je to v té komunikaci to pak je jasný, protože někdo mi řekne třeba, hele, ty pořád to ty rozmazlíš. A ve mně to spustí ten knoflík, zase mě nepřijímá. A nedokážu říct, aha, ty máš teďka strach, že tohle, co dělám, by mohlo vyjít tamhle. Jo, možná ti to přijde zvláštní, že to dělám takhle. Jo, jako nedokážu zareagovat, to jdu do té nějaký obraný reakce, místo do té chápavý reakce. A když vlastně na toho druhého mu řeknu, no jasně, ty jsi to takhle nikdy nedělal. A já z toho mám trauma, tak v tu chvíli on většinou neudělá jako,
je, to je mi líto, že z toho máš trauma, protože zase půjde do své obrané reakce. A tam ta obraná reakce bude zase buď útok, no jo, ty seš chytrej, a nebo tam bude takový to, nemluvím s tebou. Taky zmrznutí, stažení. A vlastně tam se ta komunikace uzavře. Ale samozřejmě chápu, že někdy zažívají lidi s rodičem. S rodičema to, že i když komunikují správně, tak jakože oni je vůbec jako ne, vlastně neslyšejí, nebo že nějakým způsobem je to jako házím hrách na stěnu, řeknu jim, víš, mami, mě se nelíbí, když u oběda děláš tohle, blblblblbl. A oni pak jako řeknou, ano, to je skvělý, že mi to říkáš, a za chvíli to udělají. A tam tohle taky zažívám, že tam je pak taková ta, tím už ten vztek jako vznikne. Teď ty jsi mě řekla, že to chápeš, že jim to sladký dávat nebudeš, a teď jsi mu to strčila. Je, promiň, aha, dobrý. Jo, jakože tam vlastně vznikají tyhle situace. Ale myslím si, že v té komunikaci je právě zásadní tohle, že když jdu do útoku, ten druhý jde taky a nenavážím žádný napojení, ale někdy v tom rodičovsko-dětským chápu, že je strašně těžký, že mi někdo řekne a já už se cítím nepřijímaný a už jdu do té agresivní reakce, spustí to ten knoflík, to se děje samozřejmě třeba i mně. A pak nejsem spokojený sám ze své reakce a teď se to začne cyklit. Takže říkám, proto je dobrý si to taky docela dávkovat, že když tam jsme. Já jsem třeba zjistil, že když jsem u rodičů, já nevím, 3 dny a spím tam a nechodím nikam ven, takže prostě se, mě to začne stahovat do nějaký role úplně jiný, i když tam mám svý děti, než když třeba si tam naplánuju nějaký výlety a nevím, nebo tam přijedu jenom na nějakou dobu. A přesně už mám vypozorovanou tu, kdy se to začne ve mně lámat, že jakmile tam jsem hodinu, tak je to v pohodě, jakmile už se bavíme 3 hodiny, tak začnu být zase ten nejmladší syn a ne už ten člověk, kterým chci být teďka nebo něco takového. Hele, to je úplně super, já myslím, neslyšela jsem o tom ještě úplně konkrétně, ale na to snad musí být nějaký taky výzkumy, ne, tady o té délce, protože já to znám u sebe taky, že já mám taky 3 dny a jak jsem jako díl, tak už opravdu hrozí nějaká hádka a nebo se musím prostě nějak stáhnout. A teďka jsem měla zkušenost, že jsme byli týden spolu u moře, dokonce to nebylo i déle. A pak jsem musela tak jako si vyhodnotit, jak to bylo fakt dobrý, protože přesně v těch chvílích, kdy už by jako k těm hádkám docházelo, kdy už to prostě na mě bylo moc, tak já jsem jako odešla, udělala jsem si čas pro sebe a prostě jsem si tam nastavila ty hranice. A zrovna se to dařilo samozřejmě i tím, že jsme byli u moře, že to byla nějaký jako okolnosti klidnější, tak já jsem opravdu v klidu zavčas už jako pozorovala, že už se to tady zase blíží, ten bod zlomu. A mohla jsem na něho ještě nějak zareagovat, protože jakmile přijde, tak už samozřejmě přesně už je to ten čudlík, který už je jako těžší pak nějak z toho je, jako vyjít. No a to je skvělý příklad, možná i na jako rada, že prostě to je ten gordonovský princip práce s prostředím, že když se všichni sejdeme v tom panelákovém bytě v jedné místnosti a budeme tam spát na gauči a teď už najednou ještě tam přijede brácha s dalšíma 3 dětma, tak to logicky prostě musí někde bouchnout, jo? Že vlastně někdy tam, a to zase nemůžeme se třeba někdy zlobit na ty prarodiče, že oni by chtěli mít ty svý děti zase v tom jejich jako domě, třeba v tom prostoru, ale už tam není místo úplně, protože tam je i jejich žena a nebo manžel, jejich děti, které jsou třeba 4, a že už ten prostor na to nestačí. Takže vlastně když pojedeme k moři a každý bude mít svůj apartmán a můžeme se potkávat v restauraci nebo u stolu, nebo přijít na návštěvu, ale každý má ten svůj prostor, tak samozřejmě tam se potkáme líp a ty konflikty naředíme a prostě přesně my pojedeme tamhle na výlet, nebo vy si tady necháte děti a my se půjdeme projít to a bude to pro všechny to win-win, zatímco někdy ty lidi jako to prostorový jako nechápou, že když se všichni natlačíme do malinkýho prostorku a budeme tam spolu dlouho, takže vlastně na to jsou experimenty jako i s cizíma lidma, co to udělá, že jo. Takže klasické vánoční svátky jsou přesně ta rozbuška potom. Jo, ale hezky tipy si tady dal dneska, hezky jsi to rozebral, věřím, že to tady mohlo inspirovat teďka diváky. Možná jsem měla na začátku ještě uvést, ať si píšou aha momenty, dodám to potom do textu, protože to mně přijde důležitý. V průběhu tohoto rozhovoru ty z toho řekl totiž spoustu, co je fakt jako velmi úderný, trefný, co nám může pak obrovsky pomoct, když si to fakt zvědomíme, jakou hru tady právě najednou hrajem a zvědomíme si to, tak to je ten moment, kdy ještě s tím můžeme nějak vědomě pracovat. Ty jsi tady toho popsal spoustu. Takže věřím, že máte zápisky. A jestli chceš to ještě nějak zhrnout, teda Honzi, takhle
Jo, pro nějaké Jsem řekl ty klíčové věci, když jsem si nad tím tématem přemýšlel. Právě myslím si, že někdy se fakt děje to, že já říkal jsem tuhle někomu hezkou metaforu, že kdybyste byli spolu v moři a ten rodič se topil a byli jste pětiletý dítě, tak vás utopí, když ho budete chtít chytit a plavat s ním na břeh, že jo. Že vlastně vždycky musíme mít v obraze tohle tu svoji představu, že jsme pořád proti němu třeba moc slabý na to, aby jsme unesli tu jeho tíhu, jako někdy. A že musíme taky třeba někdy jako chránit fakt i sebe. Že to mi přišla jako dobrá metafora, si to představit takhle fyzicky, že jako malý dítě jsme nebyli schopní třeba toho dospělého zachránit, jako fyzicky třeba, nebo i psychicky, když se třeba rozváděl nebo něco takového. A pak mně prostě přijde, že někdy nás to stahuje a my si přeceňujeme, že to teď dokážeme, ale rozbijeme si kvůli tomu ty současné vztahy. Pak je tam samozřejmě ještě hrozně silná ta situace, když já jako selže mi ten můj vztah, mám třeba dítě a musím jít k těm rodičům, aby mi pomohli, což je logický třeba. Ale zase, jako do jaký míry mě to pak udrží v tom, že jsem jako selhal, nezvládcem vybudovat si ten svůj funkční život a vrátil jsem se do toho původního pro nějakou záchranu. A už mě to třeba nepustí, když zase moc se tam jako zavrtám do nějaký závislosti. A to jsou všechno jako velký témata vývojový, který je dobrý nad tím takhle přemýšlet. Můj úkol je budovat můj život, abych v něm obstál a nechci jít zpátky, jako vlastně. Ale když by šlo fakt do tuhýho, tak proč si třeba neříct o tu pomoc zase a nevyužít to? Ale zase brát to jako, ale může to být pohodlný, ale může, jim to třeba vyhovovat bude, protože nějakým způsobem je pro ně těžký, že už mají velký děti a najednou už je tolik nepotřebují a třeba ani k těm vnoučatům. Ale já bych si mohl říct, je to dočasný a mám zase odejít. Tak to je takový silný témata, který nevím, jsou dobrý na závěr. Spíš bych fakt chtěl říct něco pozitivního, že vlastně, ať je ta rodina jakákoliv, tak pořád fakt jako přemýšlet nad tím, že jako kdy se mám chránit natolik, že třeba i ty kontakty jako přeruším, ale zase kdy stojí za to ty chyby přijmout a vlastně nepřipravit třeba ty svý potomky o ten kontakt, kde si z toho můžou zase nasát něco, co nedokážou jako od nás. Jako inspiraci do života a nějakou jako pochopení svých kořenů a genetiky a nevím čeho a duše, jako co jsou a kde se ocitli, v jaký rodině. Jo, jo. Hele, těžký témata jsou dobrý kdykoliv, protože je dobrý, že se otevírají. Ale pravda je, že ne do závěrečného shrnutí, protože ty jsou prostě nadlouho, no. Ale shrnul si to moc dobře a vnímám tam ještě ten jeden aspekt, který si tady pojmenoval a který fakt je důležitý si taky připustit. A to je to, že já, když si myslím, že to dělám nejlíp, jak můžu, tak to ale neznamená, že to je prostě jediná dobrá cesta právě, že vlastně ty chyby, kterým z našeho pohledu jsou chyby, vůbec vlastně nemusíme chybami nazývat, protože to vůbec žádné chyby jako být ani nemusí často, jenom je to v tom našem teďka bodu takhle vnímaný a může nás to zbytečně přesně pak brzdit v tom. Jo? Právě, protože když pak nebudete mít nikoho, komu dovolíte být se svýma dětma, tak oni tam pak ani nedáte do školy, pak ani nedáte nikomu, tak potom nebudete mít čas na svůj partnerský vztah, který pravděpodobně zkrachuje třeba ve výsledku, protože tam nebudete nikdy sami. A jak říká Gordon, vztah se rozvíjí jeden na jednoho a nikdy, a budete furt ve stresu, protože vám nikdo neodlehčí, jakoby, že na chvíli to na sebe převezme. A v tu chvíli se to stává jako vlastně kontraproduktivní, že to může způsobit větší ztroskotání než třeba ty potenciální chyby, které nastanou, když to dovolím. Takže tam je velmi jako silný tohle téma. Super, tak jo. Já děkuji moc, děkuji za inspiraci, kterou si tady do kongresu přinesl a vám přejeme krásný zbytek dne. Taky děkuji za pozvání a taky přeji všem hezký zbytek dne.